Národní obrození a buditelé. Část 17. Když se řekne jméno Vrchlický, každému se jistě vybaví jeden z nejlepších českých muzikálů Noc na Karlštejně, natočená skvělým režisérem Podskalským a vynikajícími herci. Podle mne, ale nikomu tento názor nenutím, je tento muzikál naprostou jedničkou v naší kinematografii v celé její historii, co se týče muzikálu. A stejně tak všichni vědí, že tento muzikál byl natočen podle hry Jaroslava Vrchlického, jenomže on toho napsal ohromnou spoustu. Mnohdy se jedná o díla, o nich možná ani nevíme, že je jejich autorem. A tak se nyní k jeho osudu a dílu ještě vrátím. Po studiích odešel na zkušenou do Itálie kde od roku 1875 působil jako tajemník a vychovatel synů hraběcí rodiny Montecucoli Laderci, nejprve v Meránu a později v Livornu. Po návratu zpět do Prahy krátce působil na učitelské ústavu v Pražské Panské ulici, avšak vyučování jej naprosto nebavilo. Na přímluvu právě hraběte Monte Kučoliho u Leopolda Lvatuna, Hohensteina, byl roku 1877 jmenován tajemníkem na Pražské české technice a později pracoval jako tajemník České akademie věd a umění. Neže by se v tomto povolání viděl, ale zajišťovalo mu poměrně dobré existenční zajištění a tak se mohl věnovat ve volném čase své literární tvorbě. V 80. letech prožíval svůj umělecký vrchol a byl nejuznávanějším českým básníkem. Jeho tvorba byla překládána do mnoha cizích jazyků, zvláště pak do polštiny a němčiny. V roce 1901 získal velmi vzácně udílené vyznamenání za umění a vědu. V témže roce jej rakouský císař František Josef I. spolu s Antoninem Dvořákem jmenoval doživotním členem Panské sněmovny Říšské rady ve Vídni. Zde vrchlický často vystupoval, přičemž prosazoval požadavek všeobecného hlasovacího práva. Byl nesmírně pracovitý a činný, čímž byl všeobecně uznáván. Byl například členem Královské akademie v Padově, tedy v Itálii, členem Polské společnosti Tovaristva Polského v Paříži, ale také čestným občanem mnoha českých měst, samozřejmě včetně jeho rodných loun. V roku 1893 byl jmenován profesorem evropské literatury na Univerzitě Karlově. Získal čestný doktorát a byl též členem České akademie věta umění, když jej jmenoval císař 20. dubna 1890. Tehdy, mezi lety 1903 až 4, se setkal i s Milanem Rastislavem Štefánikem. Jaroslav Frchlický byl prvním českým autorem, který byl nominován na Nobelovu cenu za literaturu, a to celkem čtyřikrát. Bylo to v letech 1904, 1909, 1911 a 1912. Cenu však nikdy nezískal. Stejně jako později i další básník a politik Josef Svatopluk Kumachar, který byl na Nobelovou cenu za literaturu nominován dokonce pětkrát. Také ji nezískal. A nyní se už budu věnovat jeho obrovsky rozsáhlému dílu. Jeho dílo obsahuje kolem 270 svazků, mimo jiné přes 80 básnických sbírek a 50 divadelních her. Jeho básnické sbírky a dramata jsou vrcholnou útázkou formální dokonalosti, avšak zároveň poměrně čtivé. Vrchlicky se snažil světu dokázat, že čeština je jazyk, který dokáže vyjádřit absolutně vše. Chtěl vytvořit poezii, která by se vyrovnala poezii evropské a přivedla tak českou literaturu na nový, vyšší stupeň. Je tudíž zajímavé, že Vrchlický za svého života nebyl přijímán jednoznačně. Jeho orientace na náměty z cizích zemí a kultur se stala koncem 80. let 19. století popudem ke kritickým útokům obvinujícím Vrchlického z kosmopolitního přehlížení české tématiky a z opomínění potřeb národního života. Například Eliška Krásnohorská uznávala jeho ohromný básnický talent, ale měla výhrady k romantickému způsobu zpracování právě cizích látek které podle ní neodpovídalo potřebám boje za národní osvobození. A nebyla sama. Počátkem 90. let, kdy byl již všeobecně uznáván za největšího českého básníka a zahrnován oficiálními podstami, se najednou dostal do konfliktu s generací mladých básníků a kritiků, kteří mu vytýkali ztrátu originálnosti, povrchnost a frázovitost. Byl v té době vnímán jako symbol minulé doby v české literární tvorbě, což sám vrchlický velmi těžce nesl. Proti jeho díru například vystoupili i o tři roky starší Tomáš Garik Masaryk, jenž vrchlického uznával jenom jako dobrého překladatele a stejný postoj k němu zaujal i FX Šalda. Jaroslav Vrchlický se poté ale projevil jako skutečný básnický a literární génius. Dokázal se z kritiky poučit v závěrečném období svého života, a dokázal opět tvořit neobvykle živé verše. Ohromné uznání mu pak projevila literární generace S.K. Neumana, Františka Xavera Šaldy a nebo Karla Tomana. Další generace českých básníků, jako například Viktor Dyk, Lev Blatný či Roslav Seifert, si již uvědomovala jeho kvalitu a řadila jej na první místo mezi českými básníky a je tomu tak dodnes. Jaroslav Vrchlický je i dnes považován za jednoho z nejvýznamnějších českých básníků historie. České historie. Jaroslav Vrchlický svým ohromným dílem zároveň, zároveň bylo až neobyčejně ideově bohaté. Prakticky připravil literární půdu pro symbolismus. Ten se projevil naplno až v jeho následovnících. Co to vlastně ten symbolismus byl a je? No tak si to v krátkosti vysvětlíme. V době vrchlického totiž nastoupila tzv. literární moderna, vzniknuvší jako reakce na snahy dobového pozitivismu a následně realizmu. Nezapomínejme, že stále hovořím o době obrozenecké. V té době <coughs> byl jak v poezii, tak i v próze, včetně divadelních her, nejprve romanticko-pozitivní pohled na umění, co by nástroj ke všeobecnému probuzení veřejnosti k vlastenectví, k národnímu uvědomění a snahy o sebeurčení. V další fázi následoval realismus, kdy se literáti snažili vykreslit ve svých dílech život český takový, jaký ve skutečnosti byl, ovšem opět přihlédnutím k obrozeneckým snahám. A pak se najednou objevil vrchlický, který všechny předešlé formy zavrhl a popisoval ve své poezii i proze život v symbolech, tedy nepřímo. Najednou se psalo jen o tušených či předpovídaných vztazích, významných činů a dějů. U Vrchlického se tento symbolismus naplno projevil u jeho lirických a milostných básní, především v počátku jeho literární tvorby a ve velmi mladém věku, kdy zahořel až neskutečnou láskou k Sofii Podlipské. Vzhledem k faktu, že byla vdanou ženou, musel svůj cit k ní zabalit a skrýt do symbolů, náznaků a jinotajů. Byl tak průkopníkem nového, nastupujícího literárního směru, právě toho zmiňovaného symbolismu, který jeho následovníci teprve rozvinuli naplno. Jeho sbírka lirických a milostných básní je tak obsáhlá, že prostě nelze mluvit o všech. A tak se zmíním jen o jedné z prvních jeho básnických sbírek, napsaných právě pod vlivem jeho lásky k Podlipské. Byla to sbírka z Hlubin, napsaná v roce 1875, v níž jednotlivé básně tvoří navazující příběh. Nejprve přijde nesmělá láska. Ta postupně sílí, dosáhne vrcholu, ale pak se zhroutí a zanikne. Z pocitu nenávratně pomíjivé lásky a vůbec všeho, náhle opět probleskuje naděje spočívající ve šťastných vzpomínkách. Podobná tématika se pak objevuje v mnoha dalších lirických básní tohoto autora. Velmi významnou část díla Jaroslava Vrchlického tvořily i epické básně a celé cykly. Nejvýznamnějším z nich je básnický cyklus Zlomky epopeje. Vznikal postupně mezi lety 1878 až 1906 a je to přímo obrovský rozsáhlé dílo. Původní myšlenka na vznik tohoto rozsáhlého cyklu básní vznikla za pobytu vrchlického v Itálii v roce 1875, kde intenzivně studoval románské literatury, zejména pak tu francouzskou, ku podivou nikoli v tu italskou. Veden snahou povzné s českou literaturu na evropskou úroveň, rozhodl se po vzoru Viktora Iga a jeho legendy věků vytvořit obdobný básnický cyklus zachycující významné momenty v dějinách lidstva, jak je viděl právě on. Protože si však byl vědom, že cyklus nemohl pokrýt celé dějiny lidstva, nazval své epické dílo jenom Zlomky epopeje. Nesmíme si ale myslet, že vechlický a vůbec lidé obrzenecké doby byli pouze zapálenými bojovníky za jazyk, za národ či sebeučení Čechů. Byli to lidé jako my se všemi cnostmi i necnostmi. U nich, tedy lidí vyjadřujících své myšlenky, nálady, touhy v literatuře, se objevovaly tu a tam i méně vznosné myšlenky a tím pádem i díla. Když jsem se tohoto tématu trochu dotkl u Karla Hinka Máchy a jeho intimního zašifrovaného deníku. A nyní se tímto směrem podívám i na Jaroslova Vrchlického. Právě jemu jsou připisovány některé básně, které nejsou uváděny v čítankách či v jeho literárním odkazu. Některé z takových básníků nebo au, neboť autoři se nepodepisovali, jsou připisovány buď Vrchlickému, ale jiní badatelé ji připisují zase jiným významným autorům. Je to proto, že u nich neexistují ani originální rukopisy, ani žádné další poznatky určující bezvýhradné autorství. Tyto peprnější básně jsou připisovány právě vrchlickému a byly zveřejněny až po jeho smrti. Velmi známým je báseň ridiš Smil, eroticky laděná epopej, která byla zveřejněna až roku 1925. Další takovou nečítankovou básní je Balada o hovně o nich se ale hypoteticky o autorství přetahuje, alespoň mezi badateli a historiky, vrchlický buď s Nerudou, anebo svatoplukem Čechem. Tento badatelský spor o autorství balady ohovně hovně trvá dodnes. Dále to byly různé parodie, například svatební košile, což byla parodie na báseň Jaros Karla Jaromila Erbena a o jehož autorství vrchlického se vůbec nepochybuje. Dále pak Magdalena, což byla parodie na veršovaný román Svatopluka Machara, Josefa Svatopluka Machara, dále pak báseň Šváb a Blecha a naposled balada o prdu, kde se opět uvažuje o autorství buď Vrchlického, ale také o Nerudovi či Čechovi. Vrchlický psal i prózu, ovšem je málo a výjimečně a povětšinou se jednalo o povídky. Asi nejvíce vypovídající povídkou o jeho vnitřním milostném životě je povídka Loutky z roku 1908, která je částečně autobiografickou a zachycuje jeho nenaplněnou lásku, především tu první a obrovskou k Sofii Podlibské. Takže tato povídka vyznímá velmi pesimisticky. Z ní je vidět, že jeho láska ke starší ženě jej provázela celý život. Nejvýznamnější místo v české literatuře, umění, a však vrchlicky zaujal svou dramatickou tvorbou. Jeho hry byly psány pro Národní divadlo a počátky spadají do let 1882 až 3. Napsal tehdy více jak 30 dramat, některé z nich ve verší. Témata čerpal povětšinou z historie, ať už české, anebo antické. Nebylo to ale vše. Pro tehdejší soudobé hudební skladatele napsal vrcholický několik libret z příběhy ze světové literatury a nebo z českých dějin. Národní divadlo uvedlo jeho tři hry pod názvem Česká trilogie. V níž se jednalo o prostředí prvních přemyslovců. Z českých dějin napsal ostatně, mnohem více divadelních her. Například úspěšná byla Drahomíra, podle níž byl natočen televizní film, dále jeho hra Bratři, ta pojednávala o sporu svatého Václava s knížetem Boleslavem a toto téma pak rozvinul v další hře s názvem Knížata. Vrchlicky psala ale i komedie a veselohry. Typickým příkladem je jeho zřejmě vůbec nejznámější hra, o ní jsem hovořil Noc na Karlštejně. Jejíž záhlavní zápletku, tedy že císař Karel IV. zakázal na Karlštejně pobyt žen, si vrchlický vymyslel. Historicky dokázáno, že takový zákon, zákaz nikdy neexistoval. Poměrně úspěšné byly i jeho antická a historická dramata. Například Julian Apostata z roku 1854, což byla tragédie o zániku antického světa. Velmi významnou byla trilogie Hypodamie z let 1888 až 91, kterou později zhudebnil Zdeněk Fibich, i když vrchlický text nakonec upravil pro potřeby scénického melodramatu. A tvořil ji tyto části. První námluvy Pelopovi, druhá smír Tantalův a třetí smrt Hypodamie. Když jsem hovořil o tom, že vrchlický psal i Liberata, tak si řekněme alespoň některé z nich, aspoň ty nejznámější. Například svatá Ludmila, zhudebněná jako oratorium Antoninem Dvořákem. Dále Jessica, na námět kupce Benáckého o Shakespeara. To zhudebnil uh, Ferster. Dále pak libretto k opeře Armida od Antonina Dvořáka či Bouře od Zdenka Fibicha. O Jaroslavu Vrchlickém se příliš neví, že znal velmi mnoho cizích jazyků a přitom se řadil mezi tehdejší nejvýznamnější překladatele. Překládal dokonce z 18 národních literatur, nejvíce pak z francouzštiny, ze španělštiny, angličtiny, přičemž jeho překlad Gordona Bayerna patří dodnes k těm nejlepším. Dále překládal z němčiny, polštiny, ale i z maďarštiny a dokonce i norštiny, ze které překládá nejvíce díla Henrika Ibsena. O osobním životě Jaroslava Vrchlického jsem se již několikrát zmiňoval. Teďka to trochu rozvedu. Jeho život provázelo mnoho lásek, mnoho žen, i když ne všechny jeho lásky byly naplněny a zůstaly tak pouze na platonické úrovni. První jeho studentskou láskou byla v roce 1870 dcera jeho bytné v Klatovech, Karla Martinková. Byla také první, se kterou poznal krásu tělesné lásky. Psali básně a později si s ní i dopisoval. Stopy této jeho lásky lze najít ve sbírce z hlubin. Už jsem to zmiňoval. Jakmile však odešel studovat do Prahy, tato láska, jak už je to obvyklé, vyprchala. To bylo v roce 1873. O rok později, v době studií v Praze, se šíleně, ale šíleně zamiloval do své vzdálené příbuzné Marie Podměšilové. Ale tato láska byla pouze platonická. Za to však byla inspirací pro jeho další básnické sbírky Sny o štěstí. A právě v této době, když se to pokoušel publikovat, se zamiloval do o 20 let starší Sofie Podlipské. A byla to láska, která na něm zanechala stopy po celý život. Kvůli ní a na její poput odešel do Merana, kde působil jako vychovatel, tak se mu po ní velmi stýskalo a proto psal pod Lipské mnoho dopisů. Tomu ale nebránilo, aby se přitom stýkal zároveň i s guvernantkou, s guvernantkou Charlotou P. Celé jméno není známo, ale jednalo se spíše jen o erotický sexuální vztah a nikoli o pravou lásku. Jeho nejvýznamnější láskou však skutečně byla Sofie Podlipská. Existují předpoklady, že tento vztah byl z její strany udržovaný v mezích společenské přijatelnosti, což se ale pravděpodobně změnilo po smrti jejího manžela. Sofie byla do mladého literáta také skutečně velice zamilovaná, ale přesto si byla vědoma velkého věkového rozdílu. Proto všechno směřovala k tomu, aby se vrchlicky zblížil s její tehdy jen 15 letou dcerou Ludmilou. Vrchlícký nakonec, a badatelé se domnívají, že snad, aby mohl být Sofí oficiálně neustále poblíž, podlehl. A nakonec si Ludmilu vzal. A byla to chyba, jak později Svým způsobem ji ale také miloval. Jenomže dcera zdaleka nedosahovala intelektuální úrovně matky a Vrchlícký si potom poléta více rozuměl s matkou nežli dcerou. Jak to s nimi bylo blížeji, se neví. Tehdejší krepy ale tvrdili, že ač již byl ženatý s serou, udržoval neustále intimní vztahy i s matkou. Potvrzeno to ovšem nijak nemáme. Nicméně pro něj byla Ludmila ideálem ženy. Aspoň v jeho básni. Z jejich manželství se narodili tři děti. Dcery Milada a Eva a syn Jaroslav. Jenomže manželství nakonec dostihla krize. Ludmila se šíleně zamilovala na počátku 90. let do pražského herce Jakuba Seiferta. Udržoval s ním pak sexuální poměr celých 8 let a tento vztah nezůstal bez následků. Dvě ze tří dětí Ludmily měly za otce nikoli v manžela Vrchlického, ale právě herce Seiferta. Jaroslav Vrchlický o tom nic nevěděl. Ale o tom, že vychovává dvě děti, které nejsou jeho, věděla jinak celá společnost, jenom mu to nikdy nikdo neřekl. Nakonec to nevydržela jeho sestra Emma a všechno mu řekla. Vrchlícky se z toho zroutil. Eva později o tom napsala toto. Bratr tehdáš strašně trpěl, netřeba dokládat. Přede mnou a přáteli se držel, ale když se svěřoval matce, Hoř se zaplakal. Bratr ženu nezabil, ani nevynal. Na oko vše zůstalo při starém, ale už ji nikdy neodpustil. Jaroslav Hrchický však byl v jádru hodný člověk. Se ženou sice již téměř nekomunikoval, ale uznával, že děti Seiferta byla to právě ta druhorozená Eva a třetí rozený Jaroslav za nic nemohou a také přijal za své. Zvláště s celou Evou měl později velmi blízký, krásný a láskyplný vztah, založený na tom, že jí vše o jejím původu řekl a to, že ji jako kukačci mádě nevyhnal, ale choval se k ní v Lídyně, způsobilo, že její Eva nade jako otce milovala. O svých dětech především oni ní později napsal knihu Dětství s vrchlickým. Dochovaly se také dva dopisy, v nichž Ludmila Vrchlickému sdělila, tedy manželka Ludmila, že není otcem jejich dvou dětí, tedy dcery Evy a syna Jaroslava. Vrchlický dopisy uchoval a po jeho smrti je v rámci dědictví obdržel jeho přítel lékař Josef Tomajer, který je v roce 1910 předal v obálce Národního muzea s podmínkou, že mohou být otevřeny až v roce 1970. Stalo se byly otevřeny až v roce 1970 a nyní jsou tyto dopisy uloženy v památníku národního písemnictví. Jaroslav Velický, ač byl ženat, byl sám. V tomto pro něho strašlivém soukromém období se na něho přizítila další pohroma. Do té doby všestranně slavené dílo bylo najednou podrobováno z žíravé kritice mladé generace. Překonat mu jej pomohl vztah s Karlou Bezdíčkovou, přítelkyní jeho sestry Emy. Vrchlický pak na ní pamatoval i ve své závěti. Tento jeho vztah byl inspirací tedy s Karlou Bezdíčkovou pro sbírku Kvítí perdity, která ovšem byla vydána až v roce 1930. Počátkem 90. let navázal přátelství s Manžely Wolfovými z Jíčína, a Marie Wolfová se stala jeho důvěrnicí a oporou, samozřejmě podporovaná Anželem. Poslední ženou v jeho životě byla o 17 let mladší, bylo to v období let 1904 až 8, a byla to Justina Vondroušová, jenomže to už bylo v závěru jeho života. Právě v roce 1908 jej začala trápit nemoc. Měl úporné bolesti hlavy, proti nímž nebylo léku. V srpnu téhož roku prodělal záchvat mrtvice, po níž viděl dvojmo čím ztratil schopnost číst a psát. Pro něho to byla největší tragédie. A v tu dobu se s ním také rozešla jeho poslední přítelkyně. Léčil se v sanatoriích v Stupčicích a v Jižních Čechách, v Domažlicích, ale také v Isíské opatí. Jinak ona se s ním rozešla, Justina Vondroušová, protože už od něj neplynuli peníze. Dneska bychom o ní řekli, že to byla zlatokopka. V roce 1912 jej opět postihla mrtvice a po ní ochrnul na pravou polovinu těla. Už se z ní nespamatoval. Zemřel 9. září 1912 v 59 letech. Podle tehdejší lékařské zprávy na následky, následky sklerózy mozkových cév. Byl s velkou slávou pohřben na Vyšehradském slavíně. Jaroslav Frchlický přesně v duchu své tvorby, složil sedm let před svou smrtí svůj vlastní epitaf. A jak bylo jeho zvykem, složil jej v klasické formě elegického dystycha, tedy rovněž stylem a obsahem inspirovaným epitafy velkých antických básníků. A takto onen jeho vlastní epitaf zní. Postuji zde poutníku. V hrobě ton vrchlický Jaroslav leží. Básníkem doby své byl mravencem pilností svou. Klenoty nejdražší z ciziny v pokladnu přenes své vlasti, myšlenkám vlastním však též dal ražbu i kov. Málo měl na světě štěstí, přátel však, lásky též dosti. V otčině půdě teď spí, spokojen, tichý a rád. Domnívám se, a nejen já, ale i mnozí významnější lidé, že vrchlický svým epitafem brilantně v krátkosti vystihl celý svůj život. A jak na něho později vzpomínal legendární ředitel Národního divadla Jaroslav Kvapil, poslouchejte se mi. Zkázal jsem Jiráskovi, že vrchlický navštíví představení hypodamie a Jirásek ovšem přišel také. Vrchlický seděl provázen svou ošetřovatelkou, paní Dvořákovou, v jedné z přízemních loží a přes značné bolesti, jež ho v noze týrali, Sledovalo představení s neutuchajícím zájmem až do samého konce. Po představení doprovodili jsme ho s jiráckým bočním východem na nábřeží ke Kočáru a tam jsem se s Jaroslavem Vrchlickým naposledy rozloučil. Za půl deváta měsíce poté pochovali jsme, co tělesného zbylo z té zázračné bytosti básnické do Vyšehradského Slavína. Cokoliv jsem tam řekl nad rakví svého největšího přítele, bylo jenom dmdlým ohlasem tolikerých díků, tolikerého podivu a tolikeré lítosti, jež jsem vnitru cítil a jež mne, a nejvíc ta lítost podnes neopouštějí. Po Jaroslavu Vrchlickém, jednou z největších básníků a dramatiků v celé historii zemí koruny České, jsou pojmenovány řady ulic, náměstí, parků či sadů. Po celé zemi jsou rozesety jeho pomníky a pamětní desky. V jeho rodných Louni bylo v roce 1950 vybudováno nové divadlo, které mělo původně nést název Vrchlického divadlo. Ale v tehdejší době zásluhou propagandistického šílenství, byli to 50. leta, bylo divadlo pojmenováno Fučíkovým divadlem, i když s ním Julius Fučík, dnes neoprávněně opomíjený a vysmívaný, neměl vůbec nic společného. V letech 2000 až 2003 tak prošlo divadlo rozsáhlou rekonstrukcí a konečně se mu poté dostalo správného názvu Vrchlického divadlo. Ve foaje byla instalována jeho bysta a Vrchlického osobní dopis, který zaslal radě města v roce 1893 poté, co byl téhož roku jmenován čestným občanem města Louny. Jaroslav Vrchlický patří k největším velikánům celé historie české. A teď se podívám na ženu, která stála v čele ženského emanci... emancipačního hnutí za dob obrození. Patřila k nejvýraznějším osobnostem přelomu 19. a 20. 20. století a byla první českou ženou, kterou vyzvihl náš první československý prezident. Budu vyprávět příběh o osud a osud a život Erišky Krásnohorské. Už to jméno padlo. Byl to vlastně pseudonym neboť se původním jménem jmenovala Alžběta Dorota Pechová a jako taková se narodila 18. listopadu 1847 v Praze na Starém městě a zemřela pak 26. listopadu 1926 ve věku, úctyhodném věku 79 let, též v Praze, ale na Novém městě. Byla českou básnířkou, spisovatelkou, libretistkou a překladatelkou narodila se ve druhém manželství řemesníka Ondřeje Pecha a matky Doroty Kateřiny Vodvářkové jako sedmé dítě z osmi sourozenců. Její otec však měl ještě z prvního manželství další tři děti, takže doma bylo jistě veselo. Otec svůj původ, snad aby vypadal důležitěji a honosněji, odvozoval ze šlechtického rodu pechů z Krásné hory. Ale nebyla to vůbec pravda. S tímto rodem neměl pranit společného, pouze jméno. Ale jeho dcera Alžběta si později na tomto, právě tomto základě přisoudila onen pseudonym, podle kterého ji české dějiny znají, tedy Eliška Krásnohorská. Na rozdíl od otce byla matka, pocházející z Blatné, poměrně vzdělaná a u dětí, u kterých zjistila studijní předpoklady, tak těm zajistila i dobré vzdělání. Eliška získala patříčné vědomosti v pražské německé dívčí škole Svobodově a s pomocí slíce Vojtěcha, bratrů, ale i přátel, kteří studia pozdější platila, své vědomosti rozšiřovala. Kromě rozhledu literatury měla i hudební nadání a tak se mimo jiné naučila dobře hrát na klavír, dobře i zpívala a tak se stal, do, stala v době, kdy ještě jako dítě bydla v Plzni, kde také chodila do školy, členkou Hlaholu Plzeňského. To byl soubor s názvem Hlahol Plzeňský, ale zároveň se tam učila i malovat. Později, když se rodina přestěhovala do Prahy, jí mezi literární osobnosti v okruhu ruchovců uvedli Karolina Světla a Vítězslav Hálek. Ruchovci se, tak se nazýval okruh českých básníků a spisovatelů, narozených mezi lety 1845 až 1855. Pocházeli ve směs se zámožnějších středních společenských vrstev nebo inteligence. Ruchovci se nazývali podle almanachu Ruch, který poprvé vyšel roku 1868 při příležitosti položení základního kamene Národního divadla. V té době existoval ale i další proud, májovci, podle almanachu máj. Ale ruchovci se od májovců velmi lišili. Nebylo v něm tolik romantismu, ale vanulo z něho nadšení a odhodlané vlastenectví. Právě u ruchovců, na rozdíl od májovců, znovu ožila myšlenka slovanské jednoty, sahající pomalu až k utopii. Jenomže do této, lze říci utopické vize u ruchovců, stále více pronikal ohlas soudobého, sociálního až anarchismu a nespokojenosti jako příčinou. Tak to je na vysvětlenou, kdo to byli ruchovci, ke kterým se Eliška Krásnohorská též přiřadila. Velmi brzy se začala angažovat emancipačním hnutím žen. Stala se členkou a později i starostkou ženského výrobního spolku Českého, který ovšem roku 1871 spolu zakládala s Karolinou Světlou a dnes již zcela zapomenutou věnceslavou Lužickou. A právě s ní, tedy s věnceslavou Lužickou, Eliška roku 1873 založila časopis ženské listy kde se stala redaktorkou a své články zde pravidelně uveřejňovala. Prosazovala otevření státního dívčího gymnázia a proto sehnala sama přes 4800 podpisů pod peticí Říšské radě, kde požadovali petenti, aby dívky mohly studovat a získat maturitu a poté, aby dostali povolení studovat na univerzitě. Jenomže v té době byl takový požadavek v čistě a přísně patriarchátní společnosti velmi předčasný. A tak není divu, že se k této petici a požadavkům v ní uvedených vídeňská vláda postavila velice liknavě. Spíše vůbec. Krásnohorská se pro tuto myšlenku, myšlenku snažila oslovit české vlastenecké novináře a publicisty, ale ani u nich příliš neuspěla. Byť to byli vlastenci, jak se patří, přece jen se na ženy dívali tehdejším úhlem pohledu. A tak Keliška Krásnohorská se snažila založit soukromé dívčí gymnáziu, ale školné bylo přes příliš vysoké. Aby se školné mohlo snížit, čímž by se gymnaziálního studia dostalo více dívkám, v červnu roku 1890 vypracovala a vydala provolání vzdělanstvu českému, v němž ohlašovala budoucí založení spolku Minervy, tedy spolku pro ženské studium, který dívčí gymnázium bude prakticky vydržovat. Žádost o povolení spolku pak 16. července 1890 podepsal místodržitel František Hrabě Tůn. A hned 26. července Přišla žádost o otevření dívčího gymnázia, kterou podepsal i ministr školství Paul, Paul Gauč. Ustavující valná hromada spolku se konala 27. září 1890 a pak Minerva, spolek pro ženské studium, převzal první středoevropské soukromé dívčí gymnázium. Se stejným názvem Minerva do své péče. Byla to ohromná věc, která se podařila jen neústupností a vůlí Elišky krásnohorské. Do, této, do tohoto spolku Minerva potom přispívalo hodně lidí, nejenom vlastenců a buditelů, ale i lidí, kteří patřili k vyšší podnikatelské vrstve, měli dcery, které by měli rádi, vzdě, rádi vzdělané. Při této příležitosti byla Ariška Krásnohorská první autorkou úvahy o českém ženském hnutí s názvem Ženská otázka česká. Velmi často publikovala v časopise Osvěta, což byl český kulturní, vědecký a politický měsíčník, který založil Václav Favelček v roce 1871 a také ho redigoval až do své smrti roku 1908. Časopis Osvěta byl vlastenecky zaměřen, ale řadil se spíše mezi konzervativní časopisy a proto bylo na nejvýše demokratické, řekli bychom dnes, že uveřejňoval i tehdy neobvyklé články s ženskou tématikou a prosazující rovná práva žen s muži od Elišky Krásnohorské. Navíc se v tomto časopise Krásnohorská často věnovala literární kritice. Přispívala však i do mnoha dalších časopisů, například Lumír, Světozor či Zlatá Praha. Patřila k osobnostem salonu Anny eh, Anny Lauermanové Mikšové, se kterou dokonce jeden čas bydlela. Ještě bude o této je dnes již téměř zapomenuté řeč a to hned po dokončení povídání o Elise Krásnohorovské. Ta se tež velmi angažovala, Ryška Krásnohorská, ve sporu o rukopisy. Patřila k vášnivým zastáncům jejich pravosti a vedla v tisku poměrně ostré polemiky s Tomášem Garikem Masarykem, který pravost rukopisů popíral. Tehdy jej krásnohorská osočila z nedostatku vlastenectví a poškozování vlasteneckého cítění veřejnosti. Na toto téma, tedy téma rukopisů, vytvořila dokonce básnickou sbírku. A v tomto kontextu se ukázalo, jakou ohromnou osobností, oproštěnou od osobních vazeb, byl pozdější první český prezident Masaryk. I přes vášnivé polemiky a mnohdy docházející až kurážkám jmenoval, a to již jako prezident ve funkci, jako vůbec první ženu v Nové a Mladé Československé republice, žádnou členkou Československé akademie věd a umění. Byla to právě Eliška Krásnohorská. Ta od mládí ale trpěla bolestmi kloubů, což ji velmi handicapovalo a také možná proto se i nikdy nevdala, protože špatně chodila. Nemáme z tehdejšího dobového tisku ani jedinou zprávu o její orientaci ani o jejich milostných poměrech. Ví se jen, že žila celý život sama. Zemřela ve svých 79 letech 26. listopadu a je pohřbena na Olšanských hřbitovech. Dnes má pomník sochu z bílého mramoru Uprostřed Karlova náměstí v Praze, jejíž autorkou je sochařka Karla Bobišová Žáková. Socha byla aj se krásnohorské odhalena roku 1932. Ovšem je nutno podotknout, že socha dnes nestojí na původním místě. Původně totiž stála na nároží křižovatky, ale roku 1982 musela být její socha posunuta hlouběji do parku protože na tom místě byl vybudován výstup ze stanice metra. Existuje také několik byst této ženy, stejně jako pamětních desek na domech, ve kterých žila a je po ní pojmenováno i gymnázium v Praze. A nyní se podívám podrobněji, nebo by se mají plnit nejen o Vánocích, na již zmiňovanou Anu Lauermanovou Michšovou. Je zajímavé, že ve své literární činnosti používala pseudonym Felix Tever. Rodné jméno znělo Anna Anselma Mikše, psáno německým pravopisem, tedy E. Narodila se 15. prosince 1854 na Starém městě v Praze a zemřela 16. června 1932, také ve věku 79 let v Praze Liboci. Narodila se jako mladší dcera proslulého pražského lékaře a porodníka Mikuláše Miške, který měl plno přátel v kurzích měšťanských politiků, ale se říci i mezi tehdejší pražskou smetánkou. Matkou pak byla Anna, rozená Lukešová, opět psána německou gramatikou. Anna Lauermanová Mikšová, Mikšová vzdělání nebyla v Praze. Nejdříve na německé, pak na české vyšší dívčí škole. Učila se i hře na klavír a zpěvu ve škole Františka Pivody. tablat tehdy velmi významný hudební pedagog František Pivora. Zpřátelila se s Marí Červinkovou. Toto jméno nám nic neříká, ale byla to dcera Františka Ladislava Rígra a to už je nějaké jméno. A právě ta přiměla Anu Lauermanovou Mikšovou ke vstupu do amerického klubu Dan. Dám už jsem o něm hovořil. Později se setkal s muzicky nadaným a bohatým měšťanem Josefem Lauermanem, za něhož se 23. srpna roku 1875 provdala. A opět nám toto jméno nic neříká, tedy Lauermann. Ale byl to vnuk Josefa Jungmana. A to už nám zase něco říká. Bohužel měl eh, Josef Lauerman do úrovně svého děda až příliš daleko. Také byl psychicky nemocný což se ale pro Anu nepříznivě projevilo až po sedmi letech manželství. Byl agresivním psychopatem, který ohrožoval nejen manželku, ale i malou dceru Olgu a i sebe, takže Anna Lauermanová i s ní od něj po osmi letech musela utéci. Roku 1888 se rozvedli. A ex-manžel byl poté až do konce svého života umístěn v psychiatrické léčebně. V těch neuvěřitelně těžkých letech manželství ochořila plicní chorobou a trpěla velkými depresemi, a tak po rozvodu odjela na léčebný pobyt do Itálie. Pak pobývala ve Francii a nakonec v sanatoriu ve Švýcarsku. Tam celkem strávila tři roky. Byla ve styku s chánem Františkem Ladislavem Rígerem, který jí velice pomáhal. On jí měl rád jako snachu. A také na jeho poput založila ve svém domě na dnešním Jungmanově náměstí literární salon. Tam postupně hostila hned tři generace osobností. Mezi prvními historika Antona Gindeliho, který ji přesvědčil, aby psala prózu. Jejimi rádci byli například Judus Zejer, již zmiňovaná Eliška Krásnohorská, či Otakar Tér. Začal nejprve překládat stati z Němčiny a francouzštiny, potom psát vlastní básně, povídky a nakonec i romány. Celých 50 let pořádala pro své přátele z okruhu spisovatelů, hudebníků, vědců a literátů společenská setkání, nejčastěji pak čajové literární besedy, kde se probírala ovšem nejen literatura, hudba a věda, ale i politika. Jelikož pocházela z velmi bohaté rodiny a měla vždy nadmíru peněz, a tak, když se ocitl hmotné nouzi básník Julius Zejer, odkoupila od něj jeho dům v Horní Liboci, kde se na zahradě tato společnost v létě scházela. Jenomže Julia Zejera však nechala v tomto domě zcela zdarma bydlet a určitý čas tam bydala i Keriška Krásnohorská. Ostatně s Juliem Zejerem se Anna Lauermanová Michšala, Michšová přátela až do jeho smrti. Byla to na svou dobu velmi emancipovaná žena. A v tomto domě také ve svých 80 letech i zemřela. Je pohřbena na Olšanských zbytovech a její rohová hrobka s kamenou lavičkou byla zhotovena na návrhy architekta Josefa Fanti. známé to jméno. Podívejme se nyní na její literární tvoru. Tu začala pod již zmiňovaným pseudonymem Felix Tever, což mělo znamenat něco jako vzpomínka na Itálii, šťastná Tibera. Byla to série povídek, z nichž hned tu první publikovala po doporučení svatopulka Čecha v časopise Květy. Po období povídek se pustila do psaní románů a vyzkoušela si i dramatickou tvorbu své práce zveřejňovala v literárních časopisech a vůbec všude, kde o její tvorbu projevili zájem. počátcích psala z vlastní zkušenosti o rozrázených manželstvích, nešťastných a opuštěných ženách, například všeť všedi, anebo a div se nestal, či u božího oka. To jsou všechno názvy té prózy. Později ale přešla k tématům, popisujícím život společnosti ve Staré Praze druhé poloviny 19. století. Vzpomínky na její dlouholetý literární salon zpracovali její přátelé ve zborníku o bábušce vydaný tři roky po její smrti. Povídky, romány, ale i pokusy o divadelní hry neměly z dnešního hlediska valnou literární úroveň a jsou zcela zapomenuty ovšem s výjimkou badatelů a literárních vědců. Největší podíl a zásluhu na no národním českém obrození Ani Lauermanové Mikšové tak spočívá v jejím přes 50 let trvajícím literárním salonu, kdy se scházely jak známé osobnosti, tak i začínající autoři, kteří se právě přes tento salon začali prosazovat. Tak to bylo vše o Aně Lauermanové Mikšové, která se opravdu zasloužila o, o další jména buditelů a obroditelů, a dneska už je skoro neznámá, proto jsem o ní hovořil. A nyní se spolu podíváme opět na jedno jméno, které známe naprosto Podíváme se na Karla Jaromíra Erbena. Narodil se 7. listopadu 1811 v Miletíně a zemřel 21. listopadu 1870 ve věku 59 let v Praze. Byl českým vlastencem, historikem, právníkem, archivářem, spisovatelem, básníkem, překladatelem a sběratelem českých lidových písní a pohádek. Byl představitelem literárního romantismu a jednou z nejvýznamnějších osobností českého národního obrození. Po svých studiích na gymnáziu v Hradci Králové a v Praze byl zaměstnancem Královské české společnosti nauk a sekretářem Českého muzea. Dneska to je Národní muzeum. Užíval celou řadu pseudony, pseudonymů. Bylo jich tolik, že ani nemá smysl je všechny vyjmenovávat. Od roku 1851 působil Karel Jaromír Erben jako archivář města Prahy a od roku 1864 se stal ředitelem pomocných úřadů Pražský. Ve studentských letech se často stýkal s Karlem Hinkem Máchou, a později se seznámil s Františkem Palackým a spolupracoval s ním například na přípravě českého diplomatáře. Byl pak Palackého politickými názory trvale ovlivněn. Ještě později se dostal Erben do trvalých sporů s Martinem Hatalou, což byl slovenský římskokatolický kněz, piarista, jazykovědec a od roku 1861 profesor Univerzity Karlovy v Praze. Erben si měl obrovské spory o pravosti rukopisů. Hatala totiž tvrdě prosazoval jejich pravost, tedy měl opačný názor nežli Erben. Tyto ostré spory Erbena vyčerpávaly a přispívali ke zhoršení jeho zdravotního stavu. Erben je především znám jako sběratel lidové poezie. Ve smyslu názoru bratří Grimmů, se kterými se dobře znal, Hledal v ústní lidové slovesnosti odraz starých mýtů. Na rozdíl od Grimmů, kteří hledali germánské mýty, hledal Erbenty slovanské. Věděl, či spíše byl přesvědčen, že lidové podání a tradice během věků mýty přetvořily a často i zakryly. Výsledkem jeho sběratelské činnosti byly tři svazky písní Národních v Čechách. Ty napsal mezi lety 1842 až 1845 a jejich přepracované a rozšířené vydání vyšlo roku 1864 s titulem Prostonárodní písně a říkadla. Mezi veřejností je ale Erben všeobecně znám jako autor jeho prosulé Kytice. Plným názvem se ale dílo jmenovalo Kytice z pověstí národní. Poprvé vyšla tato sbírka básní roku 1853 a po druhé v rozšířené verzi roku 1861, kde byl i oddíl příležitostních písní. Toto druhé vydání vyšlo pod názvem Kytice z básní Karla Jaromíla Erbera. Jádrem této sbírky je 12 básní oddílů pověsti národní. Ovšem předcházela jim úvodní báseň právě Kytice a později vyšla i třináctá balada s názvem Lilie. Podívejme se nyní poněkud podrobněji na jeho životní osudy. Příjmení jeho předků bylo psáno Erban, ostatně také i on sán, sám zapsán Matice narozený. Jeho rodičům, šefci a sadaři Janu Erbanovi a jeho ženě Aně Rozené Žábové která se ovšem vdala pod svou úroveň, neboť byla dcerou učitele a tudíž byla z lepší rodiny, se 7. listopadu 1811 narodila dvojčata Karel a Jan. Jan však již 29. prosince zemřel. Ani jeho dvojče Karel Jaromír na tom nebyl lépe. Často chůra věl a trpěl poruchou řeči. Základního vzdělání se mu dostalo v miletinské škole. <kly> kde vyučoval též jeho strýc a dědeček. Zde postupně právě oni dva rozvíjeli všechny jeho nadání, včetně hudebního, a připravovali jej na pozdější studia. Rodiče z něj chtěli mít učitele, ale on sám právě kvůli své vadě řeči se rozhodl pro studium práv. Jen tak mimochodem později přispěl k ustavení české právnické terminologie Karel Jaromil Erben. O tom, jak Studia, jeho studia a pozdější život pokračoval, si ale řekneme opět až příště. A myslím si, že stejně jako osudy a dílo Jaroslava Vrchlíckého, tak stejně i dílo Karla Jaromíra Erbena stojí za to, abychom se o něm dozvěděli to, co jsme se možná kdysi učili ve škole, anebo také neučili. A nebo jsme to již pozapomněli. Takže příště budeme pokračovat v líčení osudu a díla Karla Jaromíra Erbena.